čaute všichni. Tak a už se nemůže strašně dočkat, až si otevře tady 24. Co tam asi tak bude? Ani neumila. Tak. Co? Já jsem se ještě ani neumila. Tak co tam teda bude? Jo, já myslím, že vánoční stromeček. Tak. Ale pod ním není nic. Žádné hračky, ani nic. No. To až večer, že? To pod čokoládovým ne, že? No. No, my jsme se dneska teda zbudili do toho štědrého dne a venku je to katastrofa. Já bych nejradši normálně ty žaluzky tady, ty rolety zadělal. Ale to snad nikdy nebylo tak odporně na štědrý. No, to ne, no. Svítilo sluníčko, no, aspoň, no, aspoň no. To. Ale oni hlasí na zítřek sníh, no. Na zítřek hlasí sníh, no. Každopádně, my jsme si to tady už jakoby pěkně udělali, rozsvítili všechno. Teď se budeme dívat na Mickey Mouse nebo něco takového, co tam teďka je. No. Jo, vyšvařit polívku a my jsme s jednou si chtěli dát cukroví, linecké. A oni už jsou nalepené? No právě, já si říkám, jestli co, nejsou nalepené, že? Víš, že to dělám klasicky každoročně. Jo. A tak my si to s jednou nalepíme, že to je jedno. A to je rychlovka, no. Takže tímto zahajujeme vlastně... Finále vlogmasu. Vydali jsme vlastně i s tímto videem 23. Jeden den jsme... Je to šílené, no ty jo. Je to šílené, každý den natáčet, jako no. Fakt obdivuju ty, co natáčejí každý den. To už potom člověka jako nebaví, protože takhle to děláme, že nás to baví, ale už je to každý den, tak jako to je už fakt někdy o nervy. Jako člověk neví, co má už ty dny natáčet prostě, že jo. Jako to už prostě vaříte z vody, jak se říká, že? No, každopádně máme finále, zvládli jsme to. A dneska vás provedeme celýma našíma Vánocema. Že? Joni, a my musíme tady ukrýt ten tvůj stůl, ty tady máš zase Minecraft rozbombardovaný. Tak povysavej a já se jdu nasnídat ještě. No, ten co jsi... No, co jsi napsal ještě víc? Ale mě aby mám Ježíšek přinesl dárky. No, jestli byli děti hodné, no. Ne, tak určitě přinese. No. Ty jsi byl hodný? Jo, nikdy jsi nezlobil, jo? Co se na mě díváš? Co? No tak trochu. Jo, no tak uvidíme, jestli tam něco bude, no. A co si nejvíce přeješ od toho Ježíška, prosím tě, mi řekni. Minecraft. Úplně nejvíc? Jo, úplně nejvíc. To úplně nejvíc, jo? Takže to, když tam bude, tak budeš spokojený. Jo, ale... No. Tak jsme si udělali snídaňku, volské oko, že? Co to jako má být? Co? Co to jako má být? To já nevím. Jaké to je, to dobré? Volské oko? Tak jdem na to. Jdeme na to. Máme krásný výhled na vánoční déšť. Krásný. Děvče už tady chystá polívčičku. Jaká to bude hovězí vývar? Skrutím. Ale jako kdybys nevěděl. Hovězí vývar skrutím. No my se s Jondou koukáme na Dažbojana a Pandrholu. Takže tak možná ty se díváš. Nebo spíš já se dívám, no. Jonda se tady kroutí. A jedna jediná věc, co je, takže se nemůže dočkat na Vánoce, teda jako na Vánoce, na Ježíška. Pomůžeš mi mazat? Nebo bude to stačku uslepovat? Vánoční cukrovíčko. Ukáž, ochutnám aspoň. Až je dobré. Já mám ještě ty pustinky, ale už jsem jich polovinu sežrala. To já nemusím. Výborné úplně. A kokos. No jo, ale teď neuvidíme to za ty prasátko. To nevadí, stejně žádné není, že? Sláte prasatka, budete být děrou. Jo, no to jo, no. No a já už se úplně těším tady, ty jo. Na toto. O, ty jo, ten bude výborný. Akorát se mi zda, že tam máme hodně tatarky, ty jo. Hodně tatarky? No. No tak příště uvidíme sláté prasátko. Jo, jo. Co děláš? No moc toho cukru tam je. Jo? Jo. Tak to jo. Nikdy.
naložené, za chvíli si už ozdobím stůl. Přijel děda a Jonda už demoluje. Se mazlíš s dědou. Co to tam je? Jo, spekla štěstí. Jdu do Advencu dokupy. Venoušku, jdu na tebe, protože tady ta chodba. Jako, já jsem to od včera neuklízela, to je jak u prasat tady. No, prasatko, že? Už na tebe přišla řada. Už na tebe přišla řada. Já tě umiju, půjdeš už domů, jo? Půjdeš tam klupatice. A já tady vytřu celou tu chodbu. A pak už se budeš jenom vyčurat ven a umijeme pacičky, jo? Souhlasíš? Souhlasíš, pešku? Tak pojď tady ke mně, pojď. Ale musíš tady počkat, jo? Tady pojď. Pojď tady ke mně. Tady. Tu sedni, sedni. Tady, ten ruko. A musíš čekat, jo? Já vezmu kyblík a tě umiju a pak musíš jít za dědou, jo? Jsme se pustili, nebo včas se pustila už tady do... No, to vypadá jak rolička na toaletní ten papír. Jo, takže já beru rolíčku. No, mu se strašně líbí, víš, to je vánoční. Chceš nějak asistovat? Ne. A teď tu zůstaň. Ale teď tady nebuď, protože mamka tady chystá stůl. Dobré. Jo, může, dobré. Když nežve, tak je. Dokonce i Blšák se uklidnil, tak vypadá to dobře, vypadá to nadějně. Tak my jsme si tady... rozkrájeli panenku. To ještě trošku, že to bylo v mrazáku. Jo. Já se půjdu teďka nachystat, namalovat a to bylo. No a v ledničce máme ještě tady potom krutí. Krutí prsní řízky. Jedny, druhé. Bramborový salát už jsme otestovali, je výborný. Úplně fakt výborný, že? Jo, se možná přeskočím. Počkej, to si necháš na později. Kolik je? 15.31. Takže fuli budeme tak jíst, tak v 5 asi, že? Po paté. O půl šestrycky, tak než to připravíme všechno, no. Takže nějak tak. No a tady se díváme na co? Na ostatečném kováři. Tady už se klepe. Klepu panenku. Zase se začalo. Čas si udělal účes. Ukaž, jaký máš účes. Vánoční. Venca vysmata. My pořád koukáme na toho, na kováře statečného. Letos poprvé děláme řízky z vepřové panenky. A z krutích řízků jsme dělali minulý rok, nebo z kuřecí? Z krutích nebo kuřecích jsme dělali? Z kuřecích, tak. Tak letos máme úplně jako jinak, no. No děláme tady řízky už. Vytáhne mouku. Počkej, máme ještě nějaké vajíčka? Jak jako, ty jsi všechny spotřeboval? No, všechny ne, jako, tři tam jsou asi ještě, no. Já teda doufám, počkej. Máme ještě vůbec vajíčka? Já doufám, že jo, tyjo, hej. Teď mě úplně zatlo. No, čověče, tak tam budou maximálně dvě. No a to je málo dvě. Tři, tak to je v pohodě. Tři je dost. S mlíkem naředíme. Je dost, že jo? Tyjo, tak to je ta... Tyjo, ale chtěl jsem dát všechny vajíca. Já jsem totiž myslel, no to by bylo hotové. To by se museli nevím kde zhánět vajíca. Tak my už tady smažíme o 106. Už to tady jede v plném proudu. Tak my už máme skoro dosmaženo. Tady máme řízečky nasmažené, plný kotel. Tak nachystáme věci, salát, převíc. Wow, to vypadá dobře, tyjo. Teď tam málo mikrofonu. Ne, hodně, a právě že moc se mi zdá. Právě že moc se mi až zdá. Ne, dostáme. Promíšej to. No, tady dosmažím poslední dva řízky a jdeme vařit polívku. Jdeme vařit polívku. Nechceš na to větší nabíračku? Ne. No.
Tak máme nachystáno všechno. A já už jsem to dělal. Takže se za chviličku do toho pustíme. Už mám takový hlad, že nevidím skoro. Tak tady už to jde ve velkém. Polívčička, všechno. To je rybí polívka? Ne, to je vývar. To je vývare? Ale můžeš tam hodit rybu, jestli chceš. Máme tam makrelu, jestli chceš. No. Hlavu. Joni, je to horké, jo? Joni, je to horké, jo? Tak pozor, ať do toho nerýkneš, ale budeš to na sebe. Akorát jak budeš jíst, tak si tam ten nos namočíš. Večeříme? Večeříme a myslí, já doufám, že není po ní, jako. No, tak pes neunírá, pes umírá na boku. Ne, ona nežrádá. Jonášku, říkal ti někdo, že máš odejít od stolu? Nechci žije. Pojď, ona si žráje, pojď. Ona se tetelí. Jo. Živej, no. Hlavně nám nezhoď strom. To jo, no. Ještě před Ježíškem. No. Ona má rádu. Tak, Kupa, hlavně jsem říkal, že se nepřežeru. Ne. Jen si dej, mamko, dej si. No, to pak nejsi. Ale sníš. Nabereš si, nebo tě mám nabrat? No, jako vypadá to, mám teda krutí a mám teda panenku, jo? Tam asi, že? Asi jo. No, tak jdeme na to. Tolik dárku? Počkej, po balu. Ježiš, to není nějaký velký, tyjo. Podíváme se. A je to vůbec pro tebe? Počkej, je tam napsaný Jonášek? Je to Jonášek, ale je to papír. Jo, aha, to je papír s Mickey Mouse, tak to asi jo. Buď tobě, nebo Jonáškovi, no. Asi jo. No tak zkus, no. Ne, nech to takhle. Co to je? To bude do postele povlečení nějaké. Otoč to. Oblek. Profík? Ne, to je teda dobré. Trošku? To je dobré teda, jo. To se musí nějak připevnit, počkej, jak se to dělá, to se musí asi uvazat, víš? Tak to je teda drsné. Ty jsi úplně normálně Steve. Já ještě hlavu. Počkej, mamka někde musí odepnout, sformovat všechno, natáhnout, tak, nežme. To bylo v televizi, víš? Mamka, ti to musíš trošku, počkej tady. To máš všechno, to je pomačkané, víš? To je z krabice všechno. Počkej, no, natáhni mu to tady. No, to je Ježíšek. Neuměl jinak. Tak, no, už to máš dobře, no. Naopak to máš, no. Jo, máš to naopak, no. No, tak jo.
tak to je teda masakr, teda. Žijeme jenom je doma Steve'a, to není možné. Tak to je drsné teda. My máme doma Minecraft, nebo je? To já nevím, třeba nepřinesl, to je to, my nevíme. Jo, jo, Minecraft Lego, to vypadá. A jenom kolem. Dívej, kdy to je ten? Teď to je profík. Profík, no. Dívej, ona má i ten. No, máš. No, máš aspoň to postele. Lukáš? A je to ono teda? Jo. Tak, to je taky dobré. Lukáš, můžeš si na to šáhnout? Tyjo, ten je ale pevný teda. Jo, tak tam jsou vesničani, jo, tak to je masakr. Tak to je. Dívej se, jaké kolik tam je postaviček. Tu jde motor, pomoct. No. Tak ho jdem poskládat. No, tak mám ti ho pomoct, no se. Ale ty krásné věci se nám ročeš. Ten motor, pomoct, chceš poskládat? Jo. Včera to vždycky každé Vánoce tak fajně pozoruje z povzdálí, že? Jo, jo. Pohoda. Že, co jsi byl? Hodně hodný. Hodně hodný. Harlequin! Tak konečně. No, konečně máme Harlequin. Konečně jsme ji schaněli, že? Ty bláho, dívej se na toho Steve'a. Podívej se na mě. To je super. To je dobré, tyjo. Profík. Dívej na toho profíka. Ale musíme to zpátat doma. Tak teďka Jonáškovi nastavuju tablet. Musím to rozchodit. Říkám, že mu musím rozchodit tablet. Jonáškovi. Tady ho mám v ruce. Já ti ho musím zprovoznit, víš? Co stavíte? Golema? Iron Golem. Tady teďka postavili s Jendou ze Stranger Things postavičky. A něco se nám ztratilo. Počkej, to je Will. To je šerif. Tak jak se nemohol přesně teďka. To je Dustin. Jo, Dustin. A kde je Mugler? To je Mike. To je Joyce. To je mamka od Villa. To je Lukas. A toto je El. No ale co Demogorgon? A to. Ano, a Demogorgon, no. No, chybí mu trošku jedna ručička. Ruka, no. Tak. Můžeme spát dneska. A jak už je? 12 hodin. Jo, to tu ještě vítám. Jo. Lego. Krásně, Minecraft, to je vítám, že? O, už je ona. Není možné.
Vlastně konec maratonu Loumasovského. Konec. Příští video vyjde asi nejspíš až na Silvestra. Ne, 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 na Silvestra. Představte si, co mi přesnejší, že konečně to máme. No, no. Takže každopádně na Silvestra vyjde silvestrovský speciál. My vám neřekneme, co to, je, ale bude to určitě dost zajímavé. Co? Hrašek chtěl vědět, co to bylo. Jo. Tak jo, tak se mějte krásně. To jo. Nevím, jestli vlogmasy nějaké budou, kde budeme. Kdo ví, kde budeme, v nějakém pronajmu vlastně, než postavíme a všechno. Třeba už budeme bydlet v novém, třeba to všechno do roku klapne. Ne, to v žádném případě nebude. A tak jako teoreticky nebude. Nic, tak jdem spát, tak se mějte krásně. Statce si to užili, Ježíšek vám vynesl. Statce si to užili. Jo, a vynesli to hlubno, že mi to musíme zdát. No. Ale nejvíc byli. No tak jasně, no. My jsme si aspoň naspali bubky bramborovým salátem a řízkama. Ale jsem neměl moc dneska, já jsem měl tak, nevím, asi tak 3 jsem si dal řízky možná. No nic, tak my jdeme spát, tak se mějte, čau. Čau, dobrou noc. Čau.